Dort republiky. To bylo téma cukrářské soutěže, která už tradičně probíhá ve středním odborném učilišti u Krbu. I tímto způsobem se škola rozhodla oslavit 100 let české státnosti. Považujeme za důležité, aby naši žáci měli možnost se ukázat a aby měli možnost teda mluvit s odborníky z praxe. Přihlásilo se 47 soutěžících a v tom je mnoho krásných precizních dortů a děl a tuším, že komise bude mít velmi těžkou práci. A těžká práce to nebyla jen pro porotce. Soutěžící studenti nad přípravou dortů strávili mnoho hodin. Samozřejmě na začátku je zadání. No a potom teda jsme se o těch tématech začali bavit. Co by to všechno mohlo být? Následně na to žáci na těch odborných pracovištích, v hotelech a v restauracích začínají s přípravou, dělají si návrhy, náčrty, dělají si kalkulace nebo upravují receptury. No třeba jenom modela štichky, tak to jsem dělala 12 hodin v kuse. Každou tu osobnost jsem kreslila hodinu a sestavování a výroba toho dortu, no tak 12 hodin nejmíň. Nejtěžší bylo odhadnout vlastně ty barvy, jelikož to musí sedět a vlastně z čeho se to skládá, tak je to sacharový korpus s mangovým krémem. Ten korpus je normálně piškotový, pak krém je s mascarpone a s máslem a já jsem to ještě jakoby jsem na to dala karamel, aby to obzvláštnilo tu chuť. Mám oříškový korpus, oříškovou šlehačku a jinak čokoládovou ganáš. Porotci si všechna díla zblízka prohlédli a vše, co o dortech chtěli vědět, jim mladí cukráři prozradili. Pak pro odbornou porotu přišla ta nejobtížnější část. Všech 47 soutěžních dortů ochutnat. Sedmička. Teď máme osmičku a osmička byl hezký dort a měla nahoře namalovaný ten list. Některý byli na pohled moc hezký, ale chuťově ne. A zase naopak, ty, co byly chuťově velmi dobrý, tak nebyly třeba úplně tak čistě zpracovaný. Mě zaujaly pochopitelně ty nejkrásnější dorty, které byly hlavně, kde bylo vidět kus té práce vlastní těch dětí, jo? Kde jako třeba nápis nebo noty, to je prostě strašně náročný, to, jo? Jako to už musí být ta ruka vypracovaná. Na vyhlášení soutěže přišel i radní pro oblast školství Vít Šimral. Já jsem tady jako Alenka v říši divu, protože pro mě je to naprosto neskutečné a dokážu se třeba uvařit čaj a udělat si míchaná vejce, takže to vidím takhle, co vlastně ten obor dokáže, tak to je špička. Podpora učňovských a řemeslných oborů je podle radního velmi důležitá. Ta síť toho, jak vlastně podporujeme podobné školy, je velmi komplexní. Budeme se ji určitě snažit podpořit dále finančně, máme na to alokované další zdroje, takže myslím, že i v těch nadcházejících letech školy jako takové to budou cítit naší podporu. Oceněno bylo celkem 5 soutěžících. 2 další dostali mimořádnou cenu. Vítězkou se nakonec stala Eva Hlaváčková. Jsem ráda, hlavně mám z toho dobrý pocit, že jsem to udělala, jak jsem chtěla. A hlavně, že to chutnalo. A já jsem přemýšlela, jaký suroviny jsou typicky český a moc se nepoužívají, tak mě napadly ty jablka a se skořicí to je taková osvědčená klasika, tak jsem to udělala jako dort. Podle poroty i vítězky soutěže je při tvorbě dortů v jednoduchosti síla. Lukáš Kubat, Televize Praha.